Tak lidi, zdravím u dalšího dílu na hru s litry, jo. No a o co v tomhle díle vlastně půjde? Teďka nebudeme hrát na co největší skóre, ale nazbíráme si tak 150-200 bodů a budeme ničit ty velké. Jdeme na to. No a zase začínáme jako malá žížala tady a... Počkej, tady se někdo rozbil. Jenom si rychle takhle nazbíráme na boost tady tohleto. Vždycky, když to půjde, tak si třeba trochu můžeme nazbírat a hlavně budeme ničit ty velké, protože to je účel. Tak zkusíme tady to fialového. Jo, tak tohle jsme rozsekali. Počkat. A další dole. Sakra, tak to úplně nějak jde. Tak to je docela dobrý. Další dole. A další dole. Tak tohle bylo docela dobrý, a tak když už toto skóre je, tak si to vezmem teda. Nechtěl by se za nás tak trochu zabít? OK, tak ho zabil někdo jiný. Ow. My jsme měli hodně velký štěstí. Tady tenhle by se nám hodil. Jop, a máme ho. Tak, nebudeme si toho skóre brát moc. Jop, aspoň jsme nějakého menšího sejmuli a to nám dalo trochu víc skóre. S tím, že teďka už můžeme aspoň boostovat na někoho tu pořádně sejmout. A doufám, že se mi to povede. Tak tohle bylo hodně těsný. Jak pro něho, tak i pro nás vlastně. A tak přece jsme ho nakonec sejmuli, takže dobrý. Tak jeden maličký, ale my jsme teda neříkali, že budeme ničit tyhle ty malý. My potřebujeme nějaké velké zničit. Takže se přesuneme úplně co nejvíc do pro... Počka, tady je... sakra, ten si to bude obkroužit. Jo, já jsem si přesně myslel, že si to bude chtít obkroužit. OK, budeme teda čekat, než vyleze a vykoukne tu svoji svoji zelenou hlavu. Tak trochu si to nazbíráme teda, ale ne moc. Sakra, proč to sakra všichni tak padá, já potřebuju... Tak trochu toto vyboostujeme, aby jsme měli trochu menší velikost. Tak a když se nám teda něco přihodí, no tak to vezmem, protože nechce se mi to úplně nechávat nějakým velkým, které stejně pak možná všechny zabijem. Ty mi fakt zabil ten malej? Tak ten do nás naletěl sám. To byla čistě jeho chyba. Možná jsme tomu trochu pomohli, ale to nikomu nevadí. Tady vlastně rozsypal. Ups. Asi mohli jsme aspoň někoho. Od toho tu jsme. To jsme fakt sakra zamotali. Tak nepotřebujeme to nějak extrémně. Se nechá zase chytit, no tak tohle. Zvláštní případ. Tak, počkat ještě. No škoda, že nešel. Vyhnul se tomu jen tak tak. Tak, trochu si vedám teda to skóre, ať máme teda na ten boost trochu. A můžeme zase na někoho zaútočit. Na někoho samozřejmě většího než jsme my, aby jsme ho totálně vytočili. Ups, tak. Ještě trochu skóre se nám bude teda hodit. Speciálně to žlutého. A oni ty si to skóre samozřejmě taky seberem. Můžeme vyrazit do prostřed, protože tam jsou většinou přece jenom ti největší. Tak tady máme jeden. My jsme ho fakt sejmuli. Ups, tak tady jeden ještě. No to je až moc lehký teďka. To je vážně až moc lehký. Tak tohle byla přesná srážka, to bylo snad hlavou ta srážka, ale vyhráli jsme, takže jsme byli asi o chlub větší. O kousíček. Ups. To je taky mrtvý. Jop, sejmuli jsme ho, no tak aspoň něco. Tak, aspoň tohle se nám teda povedlo, co jsme chtěli a nikomu to nedáme. Vezmeme si to jenom pro sebe. Že tě tam můžou zablokovat. Tak, tady jsme vlákali někoho do pasti, doufám, že mi teda nesejme ještě. Nevím ani proč to dělám, ale jak vidíte, jak se kroutí, tak to je fakt super. Jak se z toho nemůže dostat. No, tak ten dál nás dobře vyletěl teďka. Máme dalšího. Tak to je dobrý, tak si vezmeme tady ty...
Ty nám to nevezmeš. XP. Body. Haha, ty jsi to od nás chytala, to jsem tě ani zabít nechtěl, tak povedlo se. Tak si nestěžuju. Tak, tady jsme vlákali někoho do pasti. A další. No výborné, takže si to budeme takhle boostovat, tak máme trochu víc score, tak si to poberem. Tak můžeme teda víc zrychlit. To se rozsekl další. Tak, tady tenhle už o nás ví. Takže na něho logicky nepůjdem. A sakra, jsme v problému. Tak to bylo těsný. Tohle bylo hodně těsný. Ups, tak máme tady nějakého zeleného, který se nám... A modrýho s nějakýma bílýma tečkama si myslím, že měl. Ještě tady toho fialového bychom mohli. Ten sakra neví vůbec, co má dělat. A jo, trochu jo. Zase ho nesmíme podcenit. Počkej, jako ty jsi nám to tu sežrala. No tak za to máš taky. Tak, další. A máme aspoň nějaký skóre a můžeme vyrazit doprostřed na lov těch největších hadů tady. Tak se bavím, že nevyrazíme nikam. Ha, tak tohle bylo taky dobrý. Tak, ještě jeden. A se teda trochu zvětšíme a můžeme lovit tady tyhle ty. Jop, další do sbírky. Tak. Tak, teďka sice nevím, o co se tu snaží tady tenhle, ale jak vidí, tak jsme ho se dali do pasti. A on už to moc dobře ví, že už se nedostane ven, takže... No toto ještě skarakíme, protože ten furt bude dělat tady tyhle ty svoje věci. Celo už mě tady tenhle nebaví, ten modrák, ho můžeme sejmout. Jsme tady toho nějak superově sejmuli, au. Ale tady je... No tak tihle se rozpadli dobře. Tady to skoro úplně není málo, ale my nebudeme chtít úplně všechno. A tak co to je? A no, vezmem to teda. Nebudeme si stěžovat, když to máme tolik toho skore, takže OK. O, my jsme ho fakt sejmuli. No tak tohle bylo docela dobrý. Tohle šlo docela lehce, tak jenom to celé vyzbírat. A sakra. Wow. Tak tohle bychom dali. Nám dojde velikost. Ha, vydá právě v čase zrozpadl. Ha, no tak to jsme měli ještě v náskok, sakra, než... No prostě se zabil úplně rychle, ty taky. On se nějak vybral, ale stejně si v našem kruhu už. Tak ti vůbec, ale absolutně vůbec nic nepomůže. Tak počkat, ne, že nás nechce obtoč... Ne, vůbec. Jsi mi asi jenom zdal, že nás chce obtočit nebo něco, aha, jasně. Kvůli němu jsme ztratili to skóre, ale ne, nemusím se úplně tak nasrat, protože potřebuju energii, abych je mohl teda sundávat ty velký. A taky trochu větší skóre. To by se taky teďka hodilo, protože máme 88 a... To nevím, jestli jak jsme přežili tohle, ale tak co? Jo! My jsme opravdu sejmuli. No tak to je neuvěřitelné tady tohleto. Protože, jo, přesně takovýhle myslím, že budeme sundávat, když to byl první sice, tak to je jedno. Ale tak byl docela velký, se nám nabereme trochu skóre, aby jsme mohli pak to, protože jsem zjistil, že mi to pak chybí. Tak, škoda, že tenhle nes... OK, ale jsem spokojený, protože, sakra, tak jsme se měli opravdu velkého. Již ten se musí nervovat, ale tak o to právě jde, že jo. Že chceme nasrat ty ostatní. Sice jsme nakonec teda umřeli i my, ale tak... Mně to aspoň tak nevadí, protože jsme sejmuli teda opravdu velkého, což se nevidí jenom tak u mě. Tak tady další. Počkat ještě tady toho. Jop. Potřebujeme trochu víc skóre. Počkat. Jo. Ne. Ou, tak tady ten nás chtěl asi sežrat. Vidím. Ups, tady tenhle taky chtěl moc. Tak ale myslím si, že dnešní teda úkol máme splněn, že jsme trochu sejmuli pár tady těchhle hráčů, některých i hodně velkých. OK, těch bylo trošku méně, ale tak nějaké jsme sejmuli. Tady ještě někdo, počkat. Jo, máme ho. Se vsadím, že jsem zase nezapnul ten kurzor myši, aby tam byl vidět, ale tak snad tady v téhle hře to není zase tak potřeba. Prakticky vidíte jenom tu žíželu a nemusím teda na nic klikat. Kromě toho, když to teda boost, no, tak to klikám, nemačka mezerník.
Dělám to normálně myší, protože to funguje jak pravým tlačítkem, tak i levým, tak i, a i mezeríkem. Takže je to v pohodě. Jop, další dole. Tak počkej, ještě tady tohle. První toho fialového. A teďka toho růžového sejmem. Jop, máme oba dva. Takhle jsme to přesně chtěli a vyrazíme do prostřed. Ou, tak teď jsme sejmuli opravdu zase velkýho, takže zase kousek téhle epizody, nebo spíš další kousek úkolu splněn, že chceme rozbít ty největší a pomaličku za chvilku tady ta epizoda bude končit, tady je nějaký velký rozbitý. Tak už není moc velký, protože z něho nic moc nezbylo a tady jednoho máme už v pasti. Tady už se z toho z největší pravděpodobnosti nevyhrabe. Ta ještě toho žlutýho. Ha, sakra, jak do nás narazil. O, ještě tady ten, no, tak ty jsi mi ještě chyběl tady. Tak. No. Tak, teď tady jde čím dál líp. A už nás se v top desítce. OK, tak tohle by bylo k téhle epizodě všechno. Takže pokud se vám tady tahle epizoda líbila, dejte like, odběr. Díky moc za to každý slednutí a to bude pro tuhle část tak vše. Tak lidi, čaute.